Dobrý den, pokud chcete jednoduše vypočítat vaši intenzitu chovu pro váš nárok ze zelené nafty, poslouží vám jednoduchá pomůcka, která je součástí návodu pro zelenou naftu od 1.7.2017 až do prosince 2018. V tabulce se vyplňují pouze zelená pole, kde jsou nulové hodnoty, prosím nepřepisujte, aby fungovaly všechny vzorce tak, jak mají a vše se počítalo správně, přesně podle vyhlášky 176 z roku 2017. Nejvíc práce vás čeká v červenci 2017, kde je třeba vyplnit předchozí 12 měsíců stavu vašich zvířat. Doplním do náhodně vybraných měsíců. A vidíte, že se automaticky už přepočítává aritmetický průměr zvířat i velká dobytčí jednotka. Když zaroluji níž, vidím, že už mě vychází velká dobytčí jednotka za červenec. Stačí teda pouze doplnit do zeleného pole vaši výměru za aktuální měsíc, to znamená za k poslednímu dni v červenci 2017. Takže když doplníme například 14,25 hektarů, okamžitě naskočí vaše intenzita chovu a k tomu koeficient za obyčejnou naftu anebo za ekonaftu. Můžeme samozřejmě zkusit změnit i výměru, abyste viděli, že vše je počítáno správně. Intenzita chovu se zmenšila, je mezi 0,2 a 0,4, to znamená střední intenzita chovu s číslem činnosti 32. A vidíte, že sazba už se snížila na 6,94 anebo 5,69 pro ekonaftu. Nejvíc práce je skutečně akorát v tomto měsíci červenec. Když se pak přesunete na srpen, data už jsou doplněna z předchozích měsíců, správně srovnána a vám stačí, abyste doplnili stav za červenec 2017, to znamená opět zelená pole. Všechna ostatní pole jsou blokovaná pro přepis vzorců, to znamená, stačí doplnit zelená pole a opět se i hned přepočítá aritmeticky průměr chovaných zvířat, koeficient velké dobytčí jednotky zůstává podle vyhlášky a přepočet na velkou dobytčí jednotku celkem i se správným zaokrouhlením a opět i v tom srpnu 2017 stačí vyplnit aktuální výměru k poslednímu dni v srpnu 2017. Je opět přepočítána vaše intenzita chovu, včetně koeficientu pro vaši vratku. Tato jednoduchá pomůcka je samozřejmě součástí celého návodu pro přiznání zelené nafty od července 2017 až po prosinec 2018. Popřeji vám hodně štěstí a ať se vám daří.